asi potom majú nálož niečo z tých vecí, tých potravinových, aby nám to nepomrzlo. Řekni Martonovi tie rajčatá a zeleninu, on ať zrazí zbalí a dá k tomu nejaký teplý čaj. Dobre, ako si rozdelím? Ty už máš zabalené, že? Ja beru všetky chleby, pečivo. Dobre, ja som zobral väčšinu zeleniny a ešte tam trocha zeleniny ostalo. A to sa rozdelte s Majem, hej? Dobre, dobre, super. Když tak by potom, když by bylo málo, tak môže ešte vzísť tých Coca-Cola nieco. Dobre, hej. Dobre. Ale mohla si aj na rysi s nami, no. Super, tak ti zavolám, když budu dole. Nevím, či zejtra nesiedu ešte dolu. A zase pôjdu hore potom, víš, s vinaškou, tak ti zavolám, hej? Juhu! Idú na chatu, pretože je krásne a potrebujú si aspoň jednou za týden vyčistiť hlavu, ale no vlastne domu, takže na chatu domu. Tak idú aj vyniesť nejaké veci na chatu a celkovo aj chatu trošku obhospodaríme, aj užijeme si života krásneho, když je také azúro. Vlastne tento rok, 3. septembra v roku 69 som šiel s první vynáškou, si pamatujú, jak dneska. A som si řekl, že už nikdy více. Tak som tam měl tehdy smlouvu na jeden měsíc a som to chtěl hned skončiť. No takže to vlastne, když to beru, tak je to tento rok, to 3. septembra bude 50 roku. To vlastne to stále nosím, protože zatím můžu nosit, zaklepu na dřevo a nemám problémy, tak jako velmi rád, ano, to nosení je úžasná věc. A moje banda nosičů ještě asi nějaké babi tam uviděli na Popradském. Nevidím je zatím za námi. Nemienil by som v tejto dobe, pretože tie hodnoty, ktoré človek postupem času objeví, co mu tie hory vlastne dávajú, už jenom to, že to telo je stále v pohybu, také nejaké zdravé, nebo ja neviem, jak to nazvať, no to už je jedna úžasná hodnota, že dneska mám 68 a chodím normálne, aj na diskotéku si zajdu občas, takže takže v tomto tie hory človeka nechávajú, asi aj mladým, a tá svoboda je úžasná v tých horách. A ten vzduch a tí pohledy, no. Ja som říkal, to je jak misa, tie hory, to je jak misa s perlami, jenom stačí sem přijít a potom si ty perly vybírat a ukladať si je niekde do sebe. A to je všetko toto, co říkám, ten slobodný život v tých horách, tá krása tých hor. Však opravdu tí Tatry patrí medzi tí jedni z najhezčích míst na svete. Ja 13. septembra mám narodeniny, jak Paolo Barabáš, ale on je trošku iný ročník. No a 3. septembra som šlapal, tak som presne vedel, že za 10 dní budú mi to 18, když som šel poprvne s vynáškou na zbojnickú chatu. Aj vím, že som měl 48 kilo a som sa tak natrápil. To telo vôbec, když není zvyknuté na tú namahu, tak to
začiatku je to veľké trápenie. No a takže to mám tak v živý pamäti, tu první vynáška, to jak se říká, jak první láska, kterou prožiješ, na tu nikdy nezapomeneš. No ale aj ty ostatní vynášky jsou určitě krásné a hodnotné, a, ale těch jsou už možná za ty roky, já nevím, snad tisíce už. Bohužel těch lásek nebylo tisíc, bral by som aj tisíc lásek, ale nestěžuju si. Trošku maličko jsem chodil po horách, ale tak v těch 16-17 a už jsem chodil aj na také dálkové čundry, na nákladním vlaku jsem jel až někam za mojí první láskou až do Hradce Králové, jsem všel jak stopem nákladními vlakmi. No prostě už tehdy jsem žil takým trošku tuláckým životem. No aj chodil jsem do školy, potom jsem už nechtěl chodit do školy, tak jsem ušel ze školy. A přišli ty nešťastní Rusy do toho, no to byla taká pohnutá doba, takže se to všecko tak motalo a nakonec ty hory se ukázali jak taký dobrý azyl proti tomu aj takému tomu světu, který vlastně potom tam dole se odehrával. A toto asi ani nezvednu tady. Križak, tak ti pomôžem, podvihnem ti, vieš, zozadu. Dobre. Tady to máš v rukách, hej, tady to, to není dívať sa pred televízorem na to, aké sú krásne tie hory, ale aj to je dobré, samozrejme, ale potom treba ísť do tých hor a opravdu si to omakat. No to je jak ženu, když máš v rukách a cítiš ji, tak je to iné, jak když ji vidíš v televízoru na obrázku. Jeden taký starý nosič, ktorý ešte stavil tú chatu pod Rysmi v roku 1933, když už měl asi 100 roku, přišli za ním a říkali, že no co vám ty hory vlastně dali, co vám vzali, alebo co vám teda dali, na co tak rád vzpomínáte. A on říká, no tak mám reumu, mám išias a něco hluboko v srdci, co se nedá vyjádřit. No, takže přesně to řekl, ano, prostě to byly ty perly, které jsou někde naskládané, prostě to je aj taky nějaký ten, ta úroveň takého toho optimismu životného, přece tady si člověk udržuje tu hladinu aj toho adrenalinu, ale aj tých dobrých hormonů, udržuje se asi ve vyšší úrovni, aj to je tím, že zase ten život je tu někdy ohrozený, ano. Takže potom se člověk víc těší, když zase přijdou takéto nádherné dny a zase si to tak užívá naplno, lebo dneska je bezpečně, dneska víme, že vyjdeme, dneska se nic nestane. Tady prostě je to rozpětí toho krásného a toho velmi těžkého a náročného je obrovské, ano. Tu buď bojujete mnohokrát v 100-kilometrovým větru o život s tou vynáškou, alebo prostě tu ležím jak taký sviž na tej skale a v máji tu ležím sám. Môžu sa úplne vyslíť a ležím na tej skale a opalujú sa a poslouchám jenom vlastní srdce a ticho. Ale ja říkám, to je o tom, že či tu v tých horách teda nájdeš niečo, co ťa tu drží. To nosenie samo o sobě je jenom cestou, ako jednou dlouhou cestou s mnoha štandami, ale to je, to ťažko sa, ako to človek musí zažiť, no to sa nedá, nedá sa to nejak obsať, hej. Takže tie romantické predstavy o nosení, áno, ale to prídeš až po čase na niektoré tie veci, ktoré vlastne sú také pekné u toho. To no je to ešte aj o tom, že vlastne ten chlapci aj niečo dokazuje. Pretože nejdřív vynese 40 kg, potom 60, potom 80 kg a najednou je tá meta tej stovky tady na tú chatu, což už potom dostávaš ten titul pán s veľkým P, nosič.
pán nosič, takže je v tom aj kus takého, takej seberealizácie, hej, každého muže. A patrí to k tomu, ja si myslím, že muži majú byť silní, až potom krásny, vidíš to na mne. No a hlavne by mali mať aj tie morálne také vlastnosti a práve ty te tu aj drží potom, ano, že proste, že aj bojuješ, ano, takže až taká bojovnosť by som to nazval. No a určite tí hory sú miestem, kde lidi si když je zapotřebí, tak si mají pomoc v každém případě, hej, takže mít taký vztah aj k těm druhým lidem taký dobrý, hej. Ono se tomu někdy říká přátelství, ale těžko říct, že to je něco ještě mezi tím, by jsem řekl, že ten moment, když vidí, že já nevím, by nějaký můj kolega potřeboval pomoc, tak potom jdeš aj s tím, že můžeš tam aj zůstat samozřejmě. No ale běžíš tam, hej, že je bouřka, bijou blesky a zapotřebuješ někoho dostat do chaty, do toho, takže také to by jsem řekl, také vlastnosti, také trošku také být taky tvrdší aj na sebe, víš. Dneska je to Mauricius uprostřed horkého léta a já na pláži. A tanečnice přede mnou. Takže dneska je to úplná pohoda, ne? Ešte po poslední hore. Málo to ešte ríte. No, super. Všude říkáme, že všechno nejlepší a hodně zdraví k novému roku a toto, ano. A potom se na to ale zapomeň, ale tady to opravdu platí. Vlastně vám to ty hory takto vrací, že já dneska mám 68 a cítím se čím dál zdravější, ano, a toto je ta hodnota, víte, kolik lidí by si toto rádo koupilo. To musím natáhnout. No tu jsou také specifické práce, které člověka dole ani nenapadnou, že by vlastne toto dělal. Tu za chatou je hromada sněhu a vlastně my ten sníh využíváme na to, že ho topíme. Vozíme ho na střechu, potom ho hážeme do také nádrže a vlastně ten sníh se pomalu topí, no a tak se tu získává voda. Jen ten sníh se vlastně takovou lanovkou musí vozit na tu střechu. Tak sme tento rok sme obstáli na jednotku, lebo to mohlo byť daleko horší. Tento rok to skončilo dobre. Lavina vlastne síce preletela plnou silou cez chatu, ale tá šikmá stena, tá vlastne ten náraz tlumila, takže no sa do chaty nedostala lavina. Aha, tu ho utrhlo po tvoru. A to je dobré. Až tak nepotřebujeme. Není vážený. No a potom je zapotřebí podhazovat z nich z oken, protože když je také lavinové nebezpečí, tak se tě okenice musí pozavírat. Tak se to musí pozavírat, potom se to zase horko těžko otvírá, no mezi tím tam nafouká sníh, je tam led a nedají se ty okenice otevřít. No takže to otevření ty chaty
také a ešte zatopení, pretože je tu zima, aby tu bolo aspoň trošku teplo, tak to trvá takých 12 hodín, 24 hodín, podľa toho, že v akým stavu je tá chata. Je tu ako práce, je tu vždycky dosť, plus to, že človek príde s vynáškou, je celý propotený a ty tu začne odhazovať. Nikdy sa do tej chaty ani nedá dostať, samozrejme, pretože tie dveře sú úplne zafoukané. Myslím si, že ten najlepší pocit, ktorý ja mám, když sa sem niekdy blížim v takejto zlým počasí a vím, že jak tá chata je nahřátá, že som tu byl den předtím, nebo dva dny předtím, tak proste to je pro mňa kostka tepla, niekde v totálnej zime, vietru, v snehu, tak jenom to je magnet, který vlastně člověka sem táhne a jak prostě ty dveře za sebou zavřeš, vejdeš do ty chaty. Já jsem tu tak prožil aj Vánoce, tak to sám, tu jsem měl stromeček. No ale celý den jsem šel s tím stromečkem nahoru, já jsem přišel, 3 hodiny jsem šel potom po tmě v závěru. Tu jsem padnul mrtvý, že byla taká vichřice, mě s tím stromečkem hazelo o zem a jsem nebyl schopný si už nic ani uvařit, ani stromeček pomalu postavit, jsem hned zaspal. Někdy ta vynáška je fakt, že těžká a člověk tu bojuje a musí si tak všecko aj vybojovat, aj tu vodu, hej, aj to teplo na tej chatě. Potom se to zase vrátí v tom, že tu sedíš a díváš se z toho okna, jak dneska zapadá to slunko a díváš se na petrolejku a kdyby někdo teď zahrál na klavír, tak je to... To je prostě jiný svět, ano. Iný level, iná hodnota, je to niekde už na ceste do ráje, tak v púlce cesty do ráje by som řekl. A v tom je dobrý tento svet, hej. Takže aj to ticho tej chaty, aj to, že tu není žiadny mobilný signál, žiadny internet, nezapneš si televízii, neslyšíš politiku. Takže tady si tak trošku mimo a hlavne ten dosah nejakých takých tých negatívnych správ tady až nedojde nahoru, hej. Potom spíš nasávaš také tie takovú tú pozitívnu energii. A v tom sú tie hory dobré a v tom je to niekde ukryté, to zlato také pro nás. Udeláme tieto halušky, kto si dá halušky? Říká se, že nejkrásnější místa na světě jsou ty, kde nejsou elektrické zásuvky. Ale to patří k tomu životu v těch horách, hej, alebo je večer, je ticho a někdo před chatou hraje na housle a vlastně v té malé dolinke se to ozývá, lebo to je ozvěna jak v nějaké opere tam, takže ta akustika je tam úžasná. No a my jsme někdy aj ten klavír vytáhli před chatu a hrálo se před chatou na tom klavíru. No tak, aby to nebylo stále stejné, ano, no tak se stále něco vymyslí, nějaká nová scéna se narežíruje. A... Na Silvestra jsme hráli tu basketbal na té terase, dohodil koš, dostal půl deci. Poďte si hodit, kdo bude odhazovat sníh. Kam hír? To bylo úmyslné. Samozřejmě, že sem tam se něco v těch horách stane, ale tisíckrát se to vyvažuje zase těma to takými to pěknými chvílemi v těch horách. A s tím se musí počítat, že aj teď, jak byly nějaké tě lavinové věci, no tak člověk nesmí být v nesprávný čas na nesprávném místě, no ale kdo ví, ani já, nikdo nejsme tady nesmrtelný v těch horách. A
A možno nakoniec radši v tých horách, jak niekde dole v nemocnici, no.